Strana 42, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Pustíme se do slovní úlohy A. Takže si ji přečtem. Za 32 sešitů jsme zaplatili 256 korun. Kolik korun stál jeden sešit? Dáme si takový krátký zápis. Počítáme slovní úlohu A. 32 sešitů a zaplatili jsme 256 korun. Tak. Kolik korun stál jeden sešit? Takže jeden sešit a nevím, kolik stojí. Vemu si pravítko. Podtrhnu si zápis a du přemýšlet o tom, kolik stojí ten jeden sešit. Takže vím, že 32 sešitů stojí 256 korun. Takže já, když tak 256 korun rozdělím na 32 dílů, zjistím, kolik stojí jeden sešit. 256 děleno 32. Písemné dělení, dvojciferným číslem. Takže nejdřív zkusím první dvě cifry. 25 děleno 32, to je menší. Mm -mm. Takže musím 3. 256 děleno 32. Takže nejdříve si pomáháme za zaokrouhlováním, takže to je jako 260 děleno 30. Tak, já si ještě pomůžu, když uberu 0, takže to je jako 26 děleno 3, to je nejbližší, nižší je 24 a to je. 8, takže 260 děleno 30 rovná se 8. A jdu násobit. 8 x 2 rovná se 16, 6 napíšu pěkně pod jednotky a jedničku si držím, přičtuji ji později. 8 x 3 24 a 1 je 25 pěkně to napíšu pod to a nyní budu zjišťovat zbytek, takže to odečtu, ale s tím zbytkem to je nějaké jednoduché. 256 minus 256 to je 0. Takže tady to nemá zbytek, takže to by mě znamenalo, že jeden sešit stojí 8 korun, ale pro jistotu vždycky zkouška, jo? 32 krát 8 a poctivě počítám, jinak by to nebyla zkouška. 8x2, 16, 6 a 1 přičtu později, 8x3, 24 a 1 je 25. Porovnám 256, 256, takže jsem si skoro jistý, absolutně jistý, že jeden sešit stojí 8 korun, když 32 sešitu stálo 256 korun. Dívám se na řešení. Výborně. Takže to jsem vypočítal. No a slovní úlohu B, no tak to si ukážeme v následujícím videu.